Milí přátelé, zdravím vás z kaple svatého kříže na našem biskupství. Rád bych vás pozval k modlitbě. Společně s ostatními biskupy jsme v uplynulých dnech vybídli k modlitbě růžence za ukončení pandemie každý den v 8 hodin večer. Vidíme, jak je modlitba potřebná a důležitá. Svatý Jan Pavel II. Kdysi napsal, že růženec nám dává sílu, abychom problémům světa čelili s jistotou Boží pomoci. A tak pojďme zítra o svátku patronky naší diecéze, svaté Hedviky, vytvořit jedno velké společenství modlící se růženec. My se budeme spolu s několika ostatními modlit v 8 hodin večer tady v kapli na biskupství. A pokud se chcete modlit spolu s námi, můžete využít přímého přenosu na YouTube kanálu naší diecéze. Modlitbu pak budeme v přímém přenosu nabízet v 8 hodin večer i v dalších dnech, v sobotu, v úterý a ve čtvrtek. Těším se na společenství modlitby s vámi.